Parabadminton není zase tak rozšířený v České republice, ale zájem o něj stoupá. Pravidelné tréninky probíhají od října vždy ve čtvrtek. Tréninku se zúčastňují hráči Dita, Silva a Tom. Za první rok se hráči naučili využívat 3 údery rakety v 5 úderech. Kromě badmintonových míčků využíváme různé věci na posilování a na zpestření hry.